ve Dvoře Králové se hráli 9. května naši prozatím prvoligoví házenkáři poslední utkání sezóny. Postup do extraligy již měli zajištěn z minulého kola a i když nebyli pod velkým psychickým tlakem, nebyl finální duel vůbec snadný. V uplynulé sezóně si kopřivničtí házenkáři do statistiky zapsali 18 výher, jednu prohru a 3 remízy. Tu poslední zaznamenali ve Dvoře Králové. Nejprve skončila polovina nerozhodně 14-14 a také konečný výsledek ukázal vyrovnané skóre 29-29. Pořadí v tabulce se v první pětce nijak nezměnilo. Kopřivnice vyhrála z 39 body a postupuje do nejvyšší soutěže házenkářů v České republice. Na druhém místě jsou Strakonice a třetí skončila Béčková Plzeň. 6. a poslední kolo uzavřelo házenkářskou žákovskou ligu starších žáků v sobotu 2. května ve Zruči nad Sázavou. Kopřivnický celek skončil na celkovém 4. místě z 25 týmů. Turnajem prošli naši kluci bez zaváhání a s přehledem. V posledním kole zaznamenali 4 výhry a nejcennějším vítězstvím pro ně byla porážka Frýdku Místku. Medaili však chybělo kousek štěstí a hlavně to, že s takto úzkým kádrem nenastoupili ve dvou turnajích kompletní. Zejména v Olomouci, kde se představili v hodně okleštěné sestavě. Pokud družstvo zůstane pohromadě a bude na sobě pracovat, mělo by se v dalších sezónách dočkat medailových pozic. Škoda je, že v této soutěži chybí pomyslný vrchol, a to přebory České republiky, kde by si mohli vítězové po turnaji zvednout nad hlavu pohár, obdržet medaile a prožít si tak svůj triumf naplno. Naši fotbalisté se propadají tabulkou moravskoslezského přeboru. V posledním kole prohráli 9. května s hráči naší místní části Vlčovice Mniší. V první polovině otevřeli hru domácí a kopřivničtí inkasovali do přestávky 2 branky. V druhé části svěřenci trenéra Svobody už jen korigovali na konečných 1-2 a připsali si tak svou 9. prohru. V moravskoslezském přeboru 1. B třídy skupiny D naši muži spadli v tabulce z 5. příčky na 8. V následujícím kole kopřivničtí fotbalisté nastoupí 16. května na domácím hřišti proti Suchdolu nad Odrou a o týden později 23. května přivítají Spálov. V sobotu 9. května proběhlo v kopřivnické tělocvičně na zimním stadionu 2. kolo 2. ligy ve vzpírání družstev mužů. Naši skončili opět na 4. místě. Nejlepší výkon z našich spěračů podal Tomáš Hrančík. V trhu zvedl 110 kg, v nadhozu 137 kg. Získal tak 296 Sinclairových bodů. V druhé nejvyšší soutěži, která je rozdělena na 2 skupiny, se umístila na prvním místě jako v prvním kole Nový Hrozenkov, druhé místo vybojovali muži z Třince a třetí skončili vzpěrači z Brna Obořany A. Kopřivničané jsou ve druhé lize opět čtvrtí. A doplním ještě několik sportovních informací ve zkratce. Rádi bychom připomenuli běžecký závod Rock Point Horská výzva 2015 Jeseníky, který se konal 11. dubna. Zúčastnili se totiž i naši závodníci. Andrea Krstevová získala se svým týmem celkově 7. a ve své kategorii první místo z 209 týmů. Trasu Half s 13. nejlepším časem zdolal Beneš s Votýpkou jako tým Aloši v Kaši. 112. místo z 307 týmů na trase Long zaznamenal tým Baka, kde byl Kalina a Bača. Taneční obor prvních a druhých tříd ze základní umělecké školy Zdeňka Buriana pod vedením paní učitelky Vraspírové postoupil z okresního kola přes krajské až na republikové. To se bude konat 5. až 7. června v Pardubicích. V sobotu 9. května v Třinci hájili barvy našeho atletického klubu 4 mladší žáci na mistrovství Moravy a Slezska ve více bojích. Nejlépe se dařilo Nele Drozdové, v 5 boji obsadila 8. místo. Již 9. ročníku závěšického pedálu se můžete zúčastnit 23. května. Připraveny jsou poloorientační cyklistické trasy v délce 15 až 67 km. Start je od 9 hodin ze Závěšic u Kremlu. Poslední informace se týká mírového běhu. Štafeta do Kopřivnice zavítá 1. června okolo 11. hodiny. U letního stadionu se k běžcům přidají žáci základní školy doktorky Milady Horákové a v jejich prostorách pak bude probíhat i beseda.